Tak jo, Plamen svobody vám všem. Čau kluci. Čau. Ahoj diváků. Ahoj. Zdravíme. Čau. A vítejte u 3. epizody Hovorů o Tohně. Dnes se podíváme na téma, které se často tutlá, a to jsou politické vraždy. Jak mocní manipulují s malými národy, ničí státy, terorizují obyvatelstvo, které se nehodí do jejich geopolitických plánů. Já bych na začátek chtěl poděkovat všem našim divákům a posluchačům, protože první video mělo více jak 1100 zhlédnutí, což je jako naprosto neočekávatelné. To jsem očekával, že to bude 100 nebo něco takového. A druhý do dnešního dne někde kolem 700. Takže fakt jako velký dík vám všem. A já jsem si vědom toho, že politika a politický keci nejsou úplně záživným tématem, ale na druhou stranu nás ta politika chlapi ovlivňuje. Na každém kroku si myslím. Denně. Jako, jo. 24 hodin denně. Vlastně Honzo, vítejte. Jsem rád, že že jsme se potkali, že spolu sedíme a že můžeme debatovat. Tak Martine, vítej, já jsme rádi, že jsi s tebou podebatovat. díky. Máte k tomu něco na začátek? Pokračuj, my se přidáme. Ne, budeme pokračovat, máme málo času. Jo. No. Ale pravda je, že když někdo vstoupí proti mocným zájmům, a tady máme na mysli třeba NATO, OSN, západní korporace a vlády, jo, a ty zákulisí, o kterých se málo kdy mluví, který skrývají své ekonomické a politické zájmy za humanitární pomoc, často prostě zmizí. Tihle strážci míru ovládají svět vojenskou silou a ekonomickým vydíráním a tím ti, co se jim postaví, končí často špatně. A to nejen obrazně. Třeba Kadáfi, Saddam Husajn a další Jugoslávie, to už jsme tady hovořili. Ale dneska budeme mluvit o zničených státech, o těch, kteří to mysleli dobře a buď zmizeli, nebo jsou dehonestováni, přesně jak řekl Honza, aby náhodou nenarušili jejich plány o tom, jak nás neustále krmí, že jediné, co potřebujeme, je jejich vojenský zásah a politická kontrola. Mám tady krátký seznam států, kdy Američáni hráli klíčovou roli při změně režimu, vojenských intervencích nebo prosazování svých geopolitických zájmů. Na první místě Afganistán, Chile, klasický vojenský půjč proti Salvadoru Allendemu v roce 73, který přivedl k moci Augusta Pinocheta. Dále Irán, svržení demokraticky zvoleného premiéra Mossadeghého. V roce 53 Libye, NATO, intervence v roce 2011, která vedla k pádu Mohameda Kadáfího, Jugoslávie, bombardování, takový to humanitární, to víme. Humanitární bombardování. No. Irák, invaze v roce 23, samozřejmě absolutně neoprávněná, záminkou zbraní hromadného ničení, který všichni víme, že nikdo je nenašel. To je jasný. Tam, víš, co našli? Ropu našli, Jasně, Američani. 2003. Zdroje. Ne, ale našli pár minometných granátů, jo, se sarinem. No, budete se divit, německý. Německých, jo. Aha. A to jim ještě ty Iránci ukázali, že to je v těch horách zakopan, tamhle pár krabiček, jo, že po těch prvním vpádu, takže je donutili, aby všechno zlikvidovali, tak oni to odvezli do toho podhůří a tam to zakopali, pak je k tomu přivezli a vy na to koukali a to máte jenom tohle. My jsme toho víc neměli. Jo, tak super. Co tam je dál? Dále je tam Kuba, pokus o svržení Fidela Castra během invaze v zátoce Sviní v roce 1961. Venezuela, pokusy o změnu režimu a ekonomické sankce. Ukrajina podpora po roce 2014 a sankce proti Rusku. Já bych dokonce řekl, že to bylo už před rokem 2014. Já jsem taky. Od roku 2008 to tam hodně vřelo a docházelo ke genocidě vlastně východních Ukrajinců. Ano. No, já si myslím, že takhle bychom mohli pokračovat asi jako hodně, no, ne? To seznam je hodně dlouhý. Nemá smysl to rozebírat. Jako když lidi budou chtít, tak si najdou 200 let válek USA. Tam jsou kompletní seznamy a jsou to opakované intervence, třeba ten Ekvádor, Chile, Peru. To jsou opakované intervence, že tam přišel k moci někdo, kdo se jim nehodil,
No tak se ho prostě zbavili, protože nešel na jejich notu. Nějaká knížka existuje. Nějaká knížka o... Černá kniha CIA. Jo, je to tak? Ano. Jo. Černá kniha CIA. Někde jsem viděl nějakou knížku, ano, kde je přímo popsáno, ano. jak se jako navážejí do těch států. Ale je to mnoho knih, to vás chci upozornit dopředu, je to mnoho knih, není to jenom jedna kniha, je to několik dílů. Takže humanitární politika. Humanitárně vás zachráníme našimi bombami. Hele, chlapi, jo, když se pravda nehodí, proč jsou nejčastěji demokraticky svrháváni právě ti lídři, kteří se postaví západním ekonomickým zájmům? Není to trochu jako divná náhoda? Souhlas to? Já si myslím, že vždycky je to tak, že oni, když nechtějí hrát jejich hru v podstatě, a myslím, že většinou je srovnávají z dvou důvodů. Buď je to díky tomu, že to území je na strategickém místě, anebo jsou to zdroje. To hlavně. To je určitě, si myslím, jasná věc. Jako. Já jsem nedávno viděl pořad o dolaru, že když najednou docházela síla dolaru, potom v tom 73., říkám to správně, jak přestal být krytej zlatem dolar, ano. Tak najednou se tady objevilo slovíčko petrodolar. Jo? A to právě jako zapříčinilo ty Iráky, Irány, Libye, Saudské Arábie a všechny tyhle ty jako humanitární intervence. Pardon. No, Saudské Arábie neintervenovali. Ne? To mají smlouvy. Jo, to je vlastně pravda. od začátku, co tam našli Rockefellerové, nebo kdo ropu. Nevím, jestli začali Rockefellerové. To je jedno. Někdo tam našel. A uzavřeli vlastně se Saudama smlouvy. Uh-huh. Jo, takže s těma mají od té doby, co tam, oni tam hledali vodu a našli ropu. Uh-huh. Jo, a od té doby tam s nima mají velmi vřelé vztahy. Našli ropu. V poušti hledali vodu, našli ropu. Ano. To byl původní záměr. Myslíš si, že ten záměr byl Ne, předvídatelný? na to jsou i dokumenty, opravdu, že jo? Na to jsou i dokumenty, že to tak opravdu bylo a uzavřeli tehdy spolu smlouvy, jo, a Saudové prostě svoje slovo drží. Arab jako svoje slovo drží. Což si jistý. Akorát, že ty Američani prostě je obchází, jo, a ty Saudové stále to své slovo drží. Což mě teda docela udivuje. Hele, diktatura s naším logem, jo? Myslíte si, že existuje něco jako přijatelná diktatura, například taková, která si kupuje americké zbraně? A proč si ta přijatelná diktatura nekupuje svoje vlastní zbraně z vlastní produkce? To je otázka pro vlastu. Co? To je otázka pro vlastu. Ne, jako, že může pokračovat, víš? No. Co myslíš? Diktatura ale s naším logem. No. Diktatura bude vždycky diktatura. A jestli bude naše nebo cizí, tak myslím si, že všechno oboje je špatně. Že vždycky to je špatně. Já si myslím, že jakákoliv diktatura je špatně. Určitě. Ve chvíli, kdy třeba právě z toho Kaddáfího udělali diktátora, aniž by prezentovali to, co udělal pro lid. Ano. Jo, no tak jako ale on svým způsobem diktátor byl. Já jenom bezkrátce řeknu, když jsem rozhovoval se jedním svým kamarádem, s kterým jsme teda spolu dlouho leta nemluvili, a já jsem se ho ptal, co by udělal, kdyby chtěl zachránit vlastně naší zemi. Mm-hmm. Jo? A on chvilku přemýšlel a pak řekl, stal bych se diktátorem. Já mu říkám, proč? No, protože jak bych řekl, tak by bylo. A ne, že si tady každý, kdo má do zadku díru z politiků, dělá, co chce. To je cesta do pekla. Ty bláho, já si myslím, že i diktatura je cesta do pekla. Teda. No, já si myslím jinou věc, že přijatelná diktatura může být, protože všimněte si, co se stalo. Jsou určitý národy ve světě, nebo ty obyvatelstvo ve státech, který potřebují diktátora, protože vlastně žijou v tom XX století. A když toho diktátora svrhneš, tak v podstatě co se stane? Stane se to, že ty lidi... Chaos. Ano, přesně tak. Lidi vůbec neví, jak s tím naložit a vlastně ten režim jakoby se celý rozvrátí v podstatě. A jak to vlastně skončilo? Do Evropy jde spousta právě z těch svržených diktatur v podstatě, kde
jdou ty lidi do Evropy, takže v podstatě myslím si, že pokud ta diktatura není nějaká jakoby fakt jako vážná, tak si myslím, že prostě některým lidem potřebuješ, aby je vedl diktátor, protože jinak neumí žít v podstatě. Já bych se k tomu vyjádřil. Podívejte se do minulosti českého národa, českého, moravského, slezského národa, do dlouhých sáhlých minulosti, teda aspoň ta historie, co nám představována. Mnohokrát bylo sahnuto do zahraničí pro vůdce této země, jo, z toho důvodu, že Češi se mezi sebou nedokázali domluvit. Navzájem se vraždili, jo, likvidovali se celý rody, protože jeden druhýmu záviděl to, že by měl být u moci. Jo? A nakonec to došlo tak daleko, že přišla druhá světová válka, přišli Němci a měli jsme tady správce. A museli jsme být hodní. Jo? Sice je to takový jako ne úplně ideální příklad, ale chci narážit na to, že ve chvíli, kdy máte pevnou ruku nad národem a ten si nemůže vyhazovat z kopejtka, jak chce, ale musí dělat to, co je mu řečeno, tak pak začne fungovat. Hele, a když se zeptám jako blbě, jo, z jakého důvodu má být ta pevná ruka nad národem? Lidi si neumí vládnout sami. Lidi si neumí vládnout sami, protože ve chvíli, kdy uvolníš tomu lidu tu možnost vládnout si sami, tak se objeví zmetci, regulárně zmetci, kteří tomu chtějí vládnout. Hele, a nedostáváme se třeba jako zpátky k prvnímu tématu? No samozřejmě. Samozřejmě. Jo, pořád se to točí. Ano, Já si myslím, že to je jako největší nemoc tohohle toho světa. Ano. Jo. Ano. Jo. A proto tady musí být ty diktátoři. Nebo nemusí? Jako... Nemuseli by být, když by lid pochopil, že ve chvíli, kdy někdo ubírá jejich základní lidská práva, tak se ho je potřeba zbavit. No jistě. To znamená třeba jako takzvaná vláda, která podle několika odborníků, kteří to veřejně prohlásili, je banda psychopatů, kteří mají být uzavřený na uzavřeném oddělení bez možnosti návštěv. Tak asi takovým způsobem. A žilo by se nám mnohem líp. Navíc, když zrušíš diktaturu, tak někteří lidi si myslí, že tak vznikne totální chaos a lidi si všichni myslí, že si můžou dělat, co chtějí. Přesně tak, co se stalo po revoluci. Jo, a kort hlavně, vem si, když ten stát, teď řeknu příklad třeba Libye, teď ty lidi tam jako v podstatě jsou 5-6 století žijou v tomto systému. Jasně. Tak prostě nemůžeš udělat takhle a říct máme demokracii. Oni neví, co s tím naložit. Jak Oni neví, jak s tím naložit v podstatě. A vznikne co? Jo? Já si můžu dělat všechno, co chci, ale pak samozřejmě vznikne, že jo, chaos ale takhle, nebylo by jako lepší nazývat než diktátory, nazývat jako někoho, kdo chce vykonávat dobro pro ten lid a přeučit je do toho, aby byli vnímaví, aby byli sami za sebe a aby hlavně jako převzali tu zodpovědnost. No, protože já si myslím, že ten Kaddáfí, ať byl jaký byl, takže jim tu cestu chtěl ukázat. Ale teď on jim dal tu cestu. Jo. Měli luxusní sociální systém, bezúročné půjčky. Jasně. Ano, o tom se vůbec nemluví. Sociální zázemí byl luxus, jo, ale bylo to díky ropě, plynu, jo, na kterým vydělávali a ten lid se z toho měl dobře. Je to z důvodu toho, že on se byl schopen podělit o to bohatství, co přeci patří nám všem. Ano, přesně tak. Jo. A takhle by to přeci mělo být. A držel nad vším ochranou ruku. Jo. A vlastně za všechno držel zodpovědnost. Nikdo neříká, že to je ideální, že jo? To není ideální stav, jasně, ale prostě bohužel tak to je ten svět takhle nastavený a prostě opakuju se, že prostě nikdo se jim musí prostě bohužel takhle velit. Aby se propracovaly tyhle ty národy vlastně k demokracii, tak to se tady bavíme o století? Jasně. Po století se tady bavíme, nějakému vývoji, že jo? Musí se vyměnit vnímání těch lidí a to nebude za 5 minut, že jo? To je jasný, že ne. Když se na to podíváte do minulosti, tak nejlépe vlastně existovaly režimy, když byl nastaven matriarchát. Jo? Převážně nebyly války a ženy vedly vládu rozumem.
Už aby to bylo. Vládu rozumu. Ale problém byl v tom, že v sousedním státě vládl patriarchát a chtěl si podrobit ten stát, kde vládl matriarchát. A vznikla válka. Hele, kdo vlastně určuje, jestli je někdo svobodomyslný revolucionář nebo nebezpečný terorista? Není to jenom otázka jako PR a dobrých vztahů s médií? Média bohužel dneska ovlivňují názory lidí a vlastně odvádí jejich pozornost od důležitých témat. To znamená, že vlastně lidem sugerují myšlenky. Jo, a je to... A čí myšlenky? Vládnoucí elity. Ano. Koho jinýho? Ano. Koho jinýho? Ano. A nebo, Proto je to PR, ne? a nebo někoho, kdo ovládá tu naší Ano. vládnoucí elitu. Jak říkám, elita je elita. Takže... Stala se z toho propaganda v podstatě. Takže... Placená propaganda, Ano. kdo si to zaplatil. Jo, My to platíme. My to platíme, no. Zaplacená... Jak je možné, že se zvedly poplatky na Českou televizi bez našeho vědomí, jo, bez našeho souhlasu? No jasně, jasně. A je to smluvní vztah, máš občanský průkaz, máš pas, tak je to smluvní vztah, protože seš v té korporaci a ta korporace ti říká, teď jsme se rozhodli, protože je to v úvozovkách státní televize, i když to státní televize není, je to korporátní televize, tak teď jsme se rozhodli ti zvýšit ty občané, Ty poplatky a ty plať. Ano. A drž hubu hlavně. Jo? Ano. A hlavně drž hubu a A my plať. ti hlavně povíme, co je pravda, co jediný je správný a co si máš myslet. Přitom to je největší, teda jako Česká televize za mě, jako, jo, je největší žumpa. Jako Z těch médií, které tady z máme. těch médií, které tady máme. Ano. Druhá největší žumpa je Český rozhlas. A třetí největší žumpa, nebo možná i převyšuje, je Seznam.cz. Ano. To je novinky, Seznam, no to je Já seznamu říkám manipulátoři CZ. Jo. Já seznamu říkám Volkyšov Oberbachter. Beobachter. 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 To je hnus. To je hrozný. To je hnus velebnosti. Jako jo. Hele, politika ve stylu McDonald's. Jo. Si myslím, jako. Jak se liší geopolitika od fast foodu? Je to pořád jenom o tom, kdo má větší porci a komu se jí podaří lépe prodat? No. Dá se říct, že ano. Otázkou je, zda by to někdo chtěl jakoby vědomě koupit. Tyhle, jako chceš Je nám to... v McDonaldu kupovat vědomě ty hnusy? No já rozhodně ne. No vidíš, ale kolik lidí, jo? No, protože mají na to hezkou reklamu, No, jasně. usměvavé prodavačky. Jasně. Mluvil jsem o tom PR? Ne? Ano, PR. Ano. Jo. Takže jako, když se dneska podíváš, jako, tak každý druhý, ten politik, má svýho stylistu, má svýho poradce, manažerů, tým prostě, aby hlavně jim neříkej, prosím tě, tohle, řekni jim tohle, jo? Ano. Protože tohle by mohlo být politicky nekorektní. My tě naučíme mluvit. Ano, politicky nekorektní, to je taky zajímavé téma. Politická korektnost. Hele, korektnost obecně, chlapi, si myslím, že nás jako uvedla do totálního středověku. Cože? Promiň. Po dnešním tématu odpoledním středověk, dobře. Korektnost je v podstatě zlatý středověk. Je slova měkota, jako jo. Přesně zlatý středověk. Ve středověku, kdy měl panovník povinnost se o své leníky starat. Jo. Tato vláda se o nás nestará, ta se stará pouze o své teřichy a o svůj profit. O nás ne. Hele, je možné, že když ti někdo slibuje humanitární pomoc, měl bys si raději koupit bunkr nebo začít kopat bunkr. Zapomněl si tam jako ten nadpis humanitární bombardování. No, humanitární bombardování mě napadlo. No. Po zkušenostech roku 99, jo, určitě ano, protože víme, jak to dopadlo. Ano, promiň, omlouvám se. Povídej. Otázkou je, když se člověk zamyslí nad slovem humanitárně bombardovat, humanitární bomba,
jo, No. je to vůbec humánní? No ale oni to tak vydávají. No jasně, No. protože je třeba utrácet peníze daňových poplatníků za posilování zbrojního programu. Jo? Co se děje teď v Evropě, lidi? Pro boha, vy to nevidíte? Svými daněmi podporujeme válečnou mašinérii proti Rusku. To znamená válka Slovanů proti Slovanům, která tady probíhá již tisíce let. Jak by řekl Mojmír, Slavianů. Ano. Jo, bohužel, Germánů. když přišel ten Cyril s tím Metůdem, tak nám vzali, narvali se nám sem hlaholici, vzali nám bukvici Jo. a tím pádem úplně změnili vlastně naše názvosloví, naší řeč, naše přemýšlení, myšlení, všechno tohle nám vzali. Jo? A to, co se děje dneska, jo, to je za hranicí veškerého možného běžného lidského chápání. Jo. Jo, vemte si, že média nás negativně ovlivňují, kdykoliv si je pustíme. Jo, bu. Ano, Ano, vláda ano. strachu, Ano. jo, vláda Ale hněvu to funguje. Ano. To funguje. To a vždycky vláda fungovalo, vždycky vyvolávání napětí mezi obyvatelstvem. Mír skrze válku. fungovalo. Jo? To je přeci heslo, ne? Aby jsme mohli mít mír, potřebujeme válku. Ne? Ano, proto musíme podporovat tu Ukrajinu, protože ten Rus je tak strašně zlej, Jo. že chce mír. Jo? Není to zvláštní? Jo? Že největší propagátoři míru jsou zároveň jako největšími prodejci zbraní. No jasně, a co náš generalissimus Pavlus Prvus? To je člověk, který sedí v dozorčí radě zbrojní firmy, zbrojařské firmy, jedny z největších. Jak tenhle člověk může si hrát na prezidenta? On si nehraje. On je prezident. Protože korporace potřebuje prezidenta. Manažer. Manažér. Hlavní Ano, manažér hlavní manažer korporace, No, ano. Ale- jasně, jo. ne. Využili příležitosti, že jo? Protože ta příležitost se naskytla Ale s tím jasně, že jo. si nasypat a nikdo nechce odejít z takhle parádního kšeftu. Jasný, Jasně. ale pak si Tak položte jinak, no. otázku, Mhm. chtěli byste Co je to za lidi? radši No. paní Nerudovou za prezidentku, anebo toho rozvědčíka, který nám dělá největší mezinárodní ostudu? Žádnýho. Nikoho. Viď? Nikoho. Já bych chtěl Ne, radši ne. diktátora. Hele, mír skrze válku, jo? Ještě to téma. Ano, Mír ano. skrze válku. A teď to vidíme všude, ne? Všude ty témata. Mír, Ano. mír, potřebujeme mír. Jak to, že teda jako když potřebujeme mír, tak jak to, že ty Jako to dává hlavní logiku, lídři, jako to dává logiku. jak No. to, že ty hlavní lídři nepřijdou, nesednou ke kulatýmu stolu a neřeknou, potřebujeme mír? Ano, ano. Teď, od teďka, nic, Ano. hotovo, odchod. Nebudeme prostě zbrojit, nebudeme dělat nic, rozpustíme armádu, prdíme na to. Prostě hotovo, odchod. První článek NATO, No. že jo, jo. No. Budeme první řešit mírovými prostředky. Jo. Ale oni nechtějí. Ne. Oni chtějí co nejvíc využívat článek 5. Pomůžeme svému bratru ve zbrani, když bude napaden. Humanitárním bombardováním. No, tam o tom teda zmínka není. Honzíku, s tou pomocí máme neblahé zkušenosti. Ano, víme neblahé to. zkušenosti. Nikdy k V tomu- roce 38. V dějinách Jo, NATO takže- k tomu jo, nikdy nedošlo. jo. A taky nedojde. Na co? Na ten článek 5. Ne na to, na co? No na co? No, že by to NATO šlo na to. No, Na tu pomoc. jo. Jo? Že by jako soukromá společnost NATO spolu se soukromou společností VHO a soukromou společností OSN by řeklo USA jde. soukromé společnosti USA a jiným soukromým společnostím třeba Itálie, Německo a tak dále. Pojďme na to? Jak Co? se všichni, A všichni se zeptají, a na co vlastně máme jít? Jo, přesně. všichni jak se spolehají na článek 5, přitom v podstatě v tom NATO jsou úplně, nebo někteří členové, kteří byli v roce 1938, taky byli členové, Mhm. jako jsou dneska Francie, že jo, Itálie, Británie a totálně se na nás vykašlali. No, Takže jasně. jako Hele, jako válka asi začala ne tím, že se tamhle Poláci domluvili s Němcema o nějakým napadení, jako jo, Bůh ví, jak to bylo, že jo, já jsem u toho nebyl. Dneska se spekuluje no jasně. zprava zleva, No, že jo. hlavně se to jako, otáčí, že jo, otáčí se, Jo. upravuje se to, že jo, Upravují se dějiny. Přesně Jo. tak, to je ono. No, ale, no. ale dle mýho názoru, třeba pokud bychom se měli bavit o druhé světové válce, tak ta začala tím, že nás prodali prostě Mnichovskou dohodu. Určitě, Jo. ano, ano. Jo?
ta nezačala tím, že tamhle nějakých pár jako A fašonů. spousta lidí- Ale No. o tom jsme se bavili už v dřívějších tématech, že Hitler byl použit jako Byl prostředník vycvičen. a byl použit, byl vyučen, vycvičen a byl použit, aby napadl Sovětský svaz. Jo? Jo, protože stále, je to, jak říkám znova, je to válka Slovanů proti Slovanům nejlépe. Mhm. Jo, to, že Germáni byli vlastně taky součástí slovanského světa, jo, to už dneska nikdo vůbec neřeší, ale jde o to, že nás Slovany poslali proti Slovanům. Jo? Teď se Jo. podívejte, už jsme to řešili v těch minulých dílech, genocida Židů za druhé světové války, kdy jich zemřelo 6 milionů. A co těch 35 milionů Slovanů, No. který položili život, ale dohromady jich bylo přes 200 milionů. Jo, jo, jo. Protože ještě po válce umírali lidi na následky druhé světové války a v Sovětském svazu umírali lidi po milionech hlady. Jo? A tady v Evropě jsme se tak špatně neměli. A jak se řeklo nedávno, řekl to pan Lavrov i pan Putin, Rusko, Sovětský svaz Rusko, nevyvolává války. Oni je ukončují. Takže abyste věděli, co nás tady v Evropě čeká, jestli tyhle zmetci, co to tady řídí v té Evropě, jako von der Leyenová, ty zmetci, tu válku vyvolají, tak počítejte s tím, že Rusko tu válku opět ukončí. A je úplně jedno, že tomu všechno řídí Židé. To je úplně jedno. Ale prostě ty scénáře jsou předem daný. Vlasto, vem 8, prosím tě, já jdu přitopit. Jasný. Povolení k vraždě. Jaké podmínky musí lídr splnit, aby se si na něj Západ vzpomněl Souhlas. a rozhodl se mu přinést demokracii? No, No, no co k tomu, no? Ale já si myslím, že musí splnit to, že nepojede s dolarem. Že odmítne podmínky Západu. Že nepojede To stačí. s dolarem. Stačí. Odmítne podmínky Západu. Jo. To znamená, nechci vaše zboží, nechci vaše zbraně, Jo. nechci vaší munici, nechci vaší demokracii, to už vůbec ne. Jo? Já si chci žít v klidu, v míru a po svým. Nechci žít po vašem. Hele, viděli jste, jak dopadla Kuba teďko? Kuba je rozebraná, rozprodaná, hotový odchod, protože se tam prostě frajeři dohodli, ne, nebude se tam obchodovat. Ale dneska se podíváte do obchodů na Kubě, já jsem nedávno sledoval nějaký dokument a tam je Nestlé, Coca-Cola, jo, a tak dále. Tam se jenom čeká na to, až se ty lidi zbouřejí, jako No. to bylo tady u nás, že jo, nějakou fiktivní revolucí a otevřou ty hranice, aby se tam ta Amerika mohla nacpat a otevřít tam ty McDonaldy, Ano, KFCčka a ten liberalismus ho tam úplně Natvrdo. prostě natvrdo prostě nahostit. Jako jo. A úplně stejně to dělají všude. Všude. Rumunsko, Bulharsko, Ano. Jugoslávie, u nás, všude. Tomuhle bych chtěl říct, je velmi zajímavý film, který skrývá spoustu pravdy. Je to komedie, takže jako je to hezká komedie, ač je to teda smutné v tom, že to je ohledně války v Iráku. A ta komedie se jmenuje Muži, co zírají na kozy. Doporučuji, oni opravdu zírají na kozy. Rozjíždíš trošku rozběrem. Počkej. Ale to není sexuální. Pánové, oni opravdu zírají na živé kozy. Jo. A Nejsou pointa. to ňadra, A pointa. ale zírají opravdu na živé kozy. Doporučuji si tuto komedii podívat. Jo. A tam je jasně řečeno člověkem, který jede v autě v té koloně jednej a vysvětluje těm chlapům, co nabrali po cestě, co měli nehodu, jo, že v tom Iráku už je to předem rozdělený. Jo, tady bude Starbucks, McDonald's, Nestlé a tak dále. A celý ten vývoj toho filmu je takový docela zvláštní, paradoxní. Kdo jste ho neviděli, doporučuji, pusťte si, to je to hezká komedie. Já neviděl. A pokud chcete vědět, co se dělo v Afghánistánu, kdy se rozdělují peníze za drogy z Afghánistánu, tak si pusťte další komedii a ta se jmenuje Afghánské peklo. A je to někde dohledatelný? Je to dohledatelný, jo. Třeba na korporátním YouTube? Ano. Tak super. Jo, jsou to dvě komedie, které když se podíváte a zamyslíte si, tak si řeknete, to není daleko od pravdy a možná mi to říká mnohem víc pravdy, než by dokázali
tvůrci přiznat. Hele, ona totiž jako, když máš, já tady mám další téma, geopolitická karma, jo. Ano. Ale když máš, jak bych to řekl, to černo, to temno a potřebuješ ho prezentovat, no tak jak jinak to udělat? Uděláš to v rámci filmu, když se podívej dneska na Simpsony, jo, co se tam prezentuje. Simpsonové jsou ale regulérní předpovědi budoucnosti. Ne, tam je jasně řečeno, my jsme si to takhle vymysleli, teď vám to tady takhle povídáme a za pár let to takhle bude. A vy to prostě přijmete, protože už jste to viděli v Simpsonech. Protože už jste to viděli v Simpsonech. Ano. A takhle, když se koukneš, já nevím, plácnu Terminátor a Deflorátor a nevím, jak se všechny ty filmy... Likvidátor. Jak se všechny ty filmy jmenujou, tak to tak prostě jako je. Jo. Ty jsi něco chtěl? No, já jsem chtěl ještě říct k těm povolení k vraždě těch lídrů. Nemusí se bát ty lídři, kteří ve svém státě nic nemají. Takže to znamená, že jo. Takže, rozprodeno. Přesně, takže Pozor, máme tady obrovské zásoby zlata. Všichni si můžou dělat, co chtějí, pokud nemají žádné nerostné suroviny. Takže ty si můžou dělat, co chtějí. Ty si můžou měnit měnu, nevadí vůbec nic. Jo. Samozřejmě se to týká těch povolení k vraždě patří vždycky jenom těm, kteří mají hlavně nerostné suroviny. A nebo mají strategické místo, strategickou polohu v podstatě ve světě. Ale spíš se to týká těch surovin. Recyklace diktátorů se tomu říká, ne? Recyklace diktátorů, jo. Nejdřív... Ukrajina. Jako zase Porošenko v ceně. No jasně, recyklujou je. Ano. A proč někteří diktátory dostávají do životí pak VIP status, jo, zatímco jiní jsou zlikvidováni během jednoho televizního projevu. Jo, to je prostě recyklace. Co Miloševič, který zemřel v kriminále? Jasně. Chvíli seš tam, chvíli nejseš, pak nejseš pohodlnej, tak my tě takhle znehodnotíme, vytáhneme někoho jiného, hele, to je komedie. Nejlépe, koho jsme si vychovali, že jo, samozřejmě někoho jiného. Kluci, ale víte, co mě zajímalo? Která země vyhraje prvenství v tom, že vydá Putina k tomu mezinárodnímu soudu na ten mezinárodní zatykač? Aha. Dobrý. Jo. Díky. Jo. Geopolitická karma, chlapci. Myslíte si, že jednou přijdou na řadu i ti, co dnes vládnou světu, nebo to vždycky nějak jako vyžehlí? Když už mluvíš o karmě, co když se tady znova narodíme? A co když i tihle se tady znova narodí? Tak já osobně tyhle ty věci věřím a myslím si, že pokud na ně nedojde v tomto životě, tak v tom dalším určitě. Jako komár třeba. Tu mážu! To ani ne. Ale pokud to nestihneme, jo, jako člověcí, jo, těmto lidem prostě utnout chypec, to znamená zbavit se jich, aby prostě šli do propadliště dějin, jo, a nezačneme si vládnout sami a rozumně, jo, tak věřím tomu, že ta karma se jim vrátí v dalším životě, až se tady znova narodí. Co ty na to? Nedokážu. Já nedokážu na to odpovědět, protože... Věříš v karmu nebo ne? Karmu ano, ale tu vždycky to bývá, takže karma tě dožene, to, co udělá špatného, tak tě dožene, ale myslím si, vždycky je to v tom svém životě. Nedokážu říct, co je potom. A na posmrtný život moc nevěřím. A když se vrátíme k tomu, jako že ty frajery, který tady teď to ničej, myslíte si, že je opravdu jako ještě teď něco dožene, že se ty lidi jako zpamatujou a řeknou jako dost, stačilo? Pokud to vemu příkladem nacistů z druhé světové války, tak ty si v klidu dožívají v Kanadě, v Brazílii, v Jižní Americe a tak dále a nic se neděje. Ne. Takže jako v tomhle případě karma teda těžce pokulhává. Jestli někdo postřelil do nohy americkou municí nebo izraelskou, je úplně jedno. Ale jako věřím tomu, že jsme tady na té planetě a aby jsme si tady prožili určité zkušenosti a ty si sebou vezmeme dál. Jo? Dřív jsem o tom neměl tušení, Ahnung, ale už jsem taky
si něco prožil a osobně si myslím, že karma se mi párkrát vrátila. Taky jsem nebyl úplně ideální jako dobrák od malička, ale ve chvíli, kdy jsem změnil svůj osobní přístup k životu, tak jsem zjistil, že ty špatné věci, které se mi děly dřív, už se mi nedějou. Už se mi nedějou, protože se snažím žít dobře. Snažíš se. Ano. Já si myslím, že karmu... Nemůžu říct natvrdo, že žiju dobře. To by mohl říct třeba Vlasta nebo ty, ale já si myslím, že se snažím žít dobře podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Já si myslím, že karma dožene každého, ale myslím si v tom životě, který momentálně žije. Hele Honzo, ty jsi chtěl, abych tady uvedl něco, jo? Pár otázek na tělo. Chtěl jsi, aby tady zazněly otázky okolo liberalismu versus konzervatismu. Myslíte si, že to je důležitý téma? Ano, neboť jelikož ještě nedávno jsem taky nevěděl vlastně o liberalismu moc, mnoho. Dostal jsem od kamaráda, od kolegy zastupitele Petra Pinkase knihu, ta se jmenuje Cestou národního konzervatismu. A ta kniha, nejdřív jsem ji teda odložil, protože jsem říkal, to jsou zase nějaký politický keci. A když jsem se k ní po 2 měsících vrátil a otevřel jsem ji a přečetl jsem si úvod, tak mě opravdu zaujala, neboť v té první menší polovině jsem se dozvěděl, jak americký liberalismus ovlivnil politický vývoj a vývoj vlastně života lidí v naší zemi. A nejenom v naší zemi, ale i v Evropě. A vlastně jaký je rozdíl mezi liberalismem a konzervatismem. A jenom ve zkratce řeknu, že liberalismus je liberalismus je založen na profitu jednotlivce na úkor ostatních. Na úkor kohokoliv jiného. To znamená, je prosazován jednotlivec. A konzervatismus naopak je prosazován kolektiv, to znamená ten národ, ten lid a každý jednotlivec pracuje pro dobro toho celku. A je tam i popisováno, jakým způsobem byla měněna naše ústava, jo, této korporace Česká republika, až do toho bodu, kdy v ústavě není napsáno slovo národ, ale občanská společnost. Jo, doporučuju, kdo se o to zajímá, stojí to pár desítek korun, ta ústava, jo, koupit si ji a pročíst si ji. Hlavně si ji pročíst od doby, kdy ústava vůbec vznikla, až do dnes. Jakým způsobem se měnila. Ano, mám doma ústavu Československé socialistické republiky, je to taková asi takhle velká knížtička, takhle silná, tak centimetr. A ta dnešní ústava je A5, silná asi centimetr, jo, a je tam toho strašně moc. A je tam mnoho věcí, které si protiřečí. No, jasně. Takže jak tenhle dokument může být nejvyšším zákonem v této zemi, když si tam spoustu věcí protiřečí? To je úmysl. Ano. Jak jsme se bavili už dřív, ještě asi před 5 lety, byla na úvodní stránce Ústavy České republiky napsáno, že toto je ústava České a Slovenské federativní republiky. Blábol, že jo? Ano. Ale stejně, i když to tam dnes už není, od roku 2019, myslím, no 21 to tam není, a je tam napsáno, že to je ústava České republiky, tak stejně se tam uvádí federace a tak dále. Jo, je to prostě snůžka prostě věcí. Ty lidi, co to dělali, na jedné straně je tam člověk a na druhé straně je tam občan a je tam mraky fikcí v tom a prostě nesmysl. Hele, posunuli jsme se vlastně od roku 89 dopředu, nebo jsme vyměnili jenom ruský kabát za západní tričko s nápisem Freedom? No to vůbec ne. Já tomu říkám, já to řeknu na brutála, vylezli jsme z ruský prdele, vylezli jsme do té západní prdele. Ale furt ta prdele smrdí. Pozor, jo. No, tak ale to záleží na... Tak to ale je. Ale to záleží na... Jaký v tom je, pro Krista Pána, jaký v tom je rozdíl? Jestliže jsem závislý na třeba ruským plynu, ruským ropě konkrétně, a
No. A pak budu závislý na z druhé strany, třeba s americkým, tak jsem furt vazal, že jo? Furt jsem vazal a furt jsem v područí někoho, samozřejmě, jo. Nehledě na to, že ještě ještě do toho musím říct, že vlezli jsme do spolku, který je mnohem horší než RVHP. Tak to každopádně. To každopádně, jako jo. Kdy vlastně na druhou stránku pro ty politiku je to velmi pohodlný, protože v podstatě vemte si, že dneska vám řeknou, my s tím nemůžeme nic dělat, protože nám to určí Evropská unie. A vy jste si to odsouhlasili. Jo. Ale přitom vlastně to je strašně pohodlný. Pro vládu je to strašně pohodlný, protože řeknou, ne, vy jste si to odsouhlasili, takže my to musíme přijmout. Je to tak? Je to. A já bych se chtěl, to apeluju, já bych se chtěl jednou dožít. Já nejsem žádný zastáncem Ruska. Jo. Já nejsem ale chtěl bych se dožít jedné věci, aby jsme jednou byli. Proto já jsem i volil, že do Evropské unie nechci, aby jsme byli jednou samostatní a prostě byli jsme sami sebou. Byli jsme sami sebou. Jo. Takzvaně suverénní. Ano, suverénní, ano. Pořád od 38. od 18. co nás vůbec stvořili, jo, jsme furt pro někoho. Ano. Pořád pro někoho. To nebyl tady minuta času, že bychom nebyli pro někoho jenom pro sami. Přesně nebyli jenom svý. Přesně tak. A ještě další věc, teď my máme s tím západem taky špatné zkušenosti. Když jsme tady mluvili o tom Mnichovu, že jo? Takže my nemáme jako jenom negativa od toho Ruska, ale máme negativa i od toho západu v podstatě. No kde vzniknul bolševismus? V Německu. Jo? Jako bolševici svrhli, zaplatili obrovský prachy na to, aby svrhli vůbec cara v Rusku, aby tam dosadili svoje lidi typu Stalin, Lenin, Tolstoj a tyhle. To byly všechno židosednáři, prostě, jako jo. A tyhle ty lidi rozebrali ten slovanský, slavianský a germánský národ úplně do mrtě. Všimněte si, že za komunismu nás strašili tím, že když nebudeme ruský, tak padne do drápu západního imperialismu. A dneska co se stalo? Dneska je to přesně obráceně. Že tady budeme říkat Sabáka a Sorok. Pozor, aby tě nezatkli. Jo? Sorok to je 40. Já vím. Ale že propaguješ zahraničí. Víš to neumím. Já je špárke. Ale aby ti nezatkli, že propaguješ jako porušťování českého národa. Jo, přesně. Pozor na to, jo. Ne, já to říkám, jak to je a já se toho nebojím. Dá. No nebo nedá. Hele, chlapci, nakousli jsme to téma, jo? Co nám teda liberalismus za posledních 30 let přineslo, jo? Kromě škol plných testů, dneska když si vezmeš, jak se dělají testy? ABC. Jo, co to je? Jako, to není vědomost. Ale je to začátek abecedy. No dobře, no tak jo. No tak furt trénujou ten začátek abecedy furt dokola, aby to nezapomněli, no. Kolik je tady rozvodů? Mnoho. Ty bláho. Pánové, kolik si myslíte? Nekoukejte do papíru teďko, jo? 60%? Hele, bylo 50 a teď se to snížilo prý údajně na 40. Jako jo. To je paráda. Ale to z toho vynechali lesbičky a geje. No, to si myslím. Liberalismus taky přinesl takovou neblahou věc a že standard se stalo lhaní. Jo. To je bohužel, jako víš, jako pohodlný lhaní. Jo? Pokud nemáš zodpovědnost za své činy, no tak se to lže snadno. Hele, jenom takový výčet, jo. Degradace autory, oslabování rodiny, revitalizace hodnot, genderové experimenty, infantilizace společnosti, propaganda místo výchovy, jo. Všechno je procit, nic není pravda. Jo? Co to je? Co to je jako za společnost tohleto, když zpochybnit sám sobě si ten člověk dokáže lhát do kapsy. Jako, a ještě tomu věří. Jo. Ještě tomu ten nejhorší. Ještě tomu věří. Jo. A je přesvědčen o tom, že tak to je. Jo. Ale já vám chlapci musím přiznat, a i divákům, že takhle jsem prožíval své mládí. Ale já taky, pozor, já byl zpropagovaný. Jako. Ale byl jsem ovlivněn svým okolím. Jo.
Protože když jsem řekl, já si myslím, že to je takhle, tak mi bylo řečeno od mého okolí, ale prosím tě, mlč, ty o tom nic nevíš. Hlavně nepřemýšlej. Ano, a hlavně nemysli. Nepřemýšlej, je to jinak, je to takhle a já jsem řekl, že je to tak a tak to prostě je. To řekla Holubová, ne, v tom filmu. Nepřemýšlej, hlavně nic neřeš a po ničem nepátrej. Ale takhle mi to bylo říkáno i v rodině. No jistě. Takže od tebe vznikla ta hláška v tom filmu Knoflíkáři. Já si myslím, že mnoho podobných zkušeností, nebo ty podobné nebo stejné zkušenosti mělo mnoho z nás. Hele, i já. Co říkáte na nápad, chlapi, že by ti, kdo rozhodují o válkách a o tom míru, protože když nebude válka, nebude mír, nebude válka a tak Došla dále. Mosas, bude mír. Jo, přesně. Tak by byli jako první na frontě. Že bychom jako jim navrhli takový zákon, že jako OK, schválil jsi si tady, že bude válka, tak se odlečeš, vyráž první a tak. Konkrétně myslím poslance parlamentu, senátory, lidi z OSN, lidi z NATO, členy vedení EU, Ameriky, no prostě všichni, co jako první rozhodnou. No tak Amerika ta válčí pořád, že jo? Ale tak ať jdou, ne? Ještě se ani nezaložili a už válčili. Trumpetka, tam běží, že jo, jako s tím, jak se jmenuje ten bubák, tyjo, ten, co má toho druhého bubáka za manžela. Myslíš Makarona? Makaron, no. Jo. No, tak jako, hele, kdo války vyvolává a taky začíná, tak A tě ukončuje. tě ukončuje, ne? A tě ukončuje. No, jo. Přesně tak. Vyčleníme jim nějaký plác, ne? Já Nějakou louku prostě. Já bych jim vyčlenil neobydlený ostrov, zničený třeba jadernými výbuchy. A tam ať si všichni válčí, jak chtějí. Tam je vozit na ten Ono se ostrov. totiž to válčení trošku změnilo. Vemte si, že ve středověku, když se nějaká bitva, tak ten vůdce tam přímo šel a bojoval. Ano. A byl středověk. A musel být v čele svého vojska. Ano, a protože to byla autorita, protože on se tím neskrýval. A to jsou totální pokrytci. Ale to vlastně, je od 17. století. Byl středověk. Neprezentují nám to jenom tak, jako aby my jsme drželi ty huby, že oni se o nás opravdu jako starají. Jo, jako když dneska vidíš, jak jsou přepsané dějiny a jaká ta propagace je, jako Robin Hood, starání se o to, abych šel do zákopu. Jo. No tak sorry, tak jako takhle nechci, abyste se o mě starali. Jako to nechceme nikdo. Je reálná možnost, že ty dějiny byly samozřejmě přepsány, to o tom žádná, ale ten vývoj toho válečnictví, ten tam je vidět. To znamená, ve takzvaném středověku, to 13. až 17. století, dejme tomu, jo, nejsem žádný dějepisec, takže jako to tak plácnu, tak tam vojevůdce vyrážel v čele svého vojska. Ano. Ale v 17. 18. století ten vůdce seděl na tom pahorku, popíjel to božolé a řídil, řeďte to generálové. A generál, obětujeme levé křídlo, obětujeme pravé křídlo. Počkej, to bylo kde? To byla ta pohádka, ne? Šíleně smutná. Obětujeme obě křídla. No, přesně. Jo? A takhle to fungovalo. A to se nezměnilo. Vemte si, že paní Černochová tak chce klidně obětovat celý národ. Všechno. Hlavně, že se budou mít s Řehkou dobře. Ale oni už se nemají rádi, takže možná, že by poslala i Řehku do té války. Hele, jak vidíte roli Ruska nebo Číny v těchto geopolitických hrách? Protože já si myslím, že občas jako sedí u jednoho stolu, protože Rusko i Čína mají svoje místečko v OSN, že jo? Ano. Sedí u jednoho stolu a občas si zahrají na nepřátele a občas jako si zahrajou na přátele a pak to jednou odzbrojí a jednou to zase nazbrojí, jo? A nejsou to spíš jako herci na pódiu? Co jsem říkal v minulém nebo předminulém díle? Představte si planetu jako šachovnici a hrajeme tady hru. Všichni jsme figurky. Takže i Čína, i Rusko jsou vyšší figury. A Rusko, jo, jednou může nesouhlasit s Čínou, pak Čína nesouhlasí s Ruskem, OK, ale stále jsou to, jak říká pan Putin, partneři. Ano, oni se potřebují, pozor, oni se potřebují. Samozřejmě. Jo. A Čína téměř do ničeho nemluví. Ale jestli jste zaregistrovali, tak Čína prostřednictvím, nevím, jak se ten člověk jmenuje, viděl jsem několik videí, kdy vyzýval USA, opuste Sýrii, nelegálně okupujete. Byly to 3 videa, které jsem viděl.
nějaký Číňan, který zastával vysoký post, upozornil USA, aby opustili Sýrii. A USA ji neopouští. Hele, a my jim věříme, platíme si lístky na ten krásný dramatický trailer, ne? A až to někdy skončí, tak to můžeme třeba zaplatit i našima životama, jo? Takže... No to nemusí ani skončit, to může pokračovat i po našich ukončených životech. Jo. Takže my tam nahoře, tím, co se mají jak králové, jako prasata v žitě, lítají si těma stíhačkama na ty zasedání, těma soukromýma letadlama, jachtama a tak dále a říkají nám pozor, Green Deal, musíte se hlavně chovat ekologicky, jako jo. Tak my jim za to platíme, za ty jejich vychytávky, které tady pro nás jako připravují. No, my jim za to vlastně ani neplatíme, oni si to strhávají z našich peněz sami. Jo? A my s tím nemůžeme nic dělat. Musíte se chovat jako Green Deal, ne že musíte se. Takhle to má být. Ale chlapci, bychom tady mohli povídat jako do nekonečna. Určitě, o tom určitě. Ale já si myslím, jako, že ta politika není to pravý, o čem bychom si ještě měli povídat a i když jsme tu nějakou trošičku malinkou tvář té politiky odhalili, bez make-upu trošku, tak jsou tady i jiný témata k zamyšlení. Takže já bych tohle ukončil, jestli mi dovolíte. Může být. A sliby, které jsou stejně reálné jako jednorožci, moc, která nepatří nám a ti, kteří si hrají na naše zástupce, ale často nás zrazují ve prospěch svých vlastních zájmů, to jsou ty politici. To jsou ty politické zájmy, politické vraždy, vojenské zásahy, pomoc západu. To není žádná náhoda, dle mého názoru. Je to pečlivě připravená, navržená hra A zaplacená. ve který si obyčejní lidé připadají jako pěšáci. A ti, co si říkají v uvozovkách mocní, jen přehazují figurky, jak ty si řekl na té šachovnici. Ano. Jo? Co Chauza rozumíte? Jo. A to Taky bychom mohli umírají povídat. figurky. Hele, hrají Rusko, Čína a USA pro nás divadlo, zatímco ti nahoře rozdávají svoje šachy a karty. To je taková jenom otázka k zamyšlení pro vás, jako pro diváky. Co dál? Příště se podíváme na téma propaganda. Government, vláda. No, ono je to složení na slov, já to potom vysvětlím. Jo? Mocný to nástroj. Buď je to ovládání, vláda, vládnout, má to mnoho významů. Hele, já bych chtěl nakonec říct, jestli to, co my tady večer takhle u Vohýnku povídáme, jestli vám dává smysl, tak se k nám připojte. Máte-li co říct, přijďte za námi, my vás rádi uvítáme. Hlavně nás sdílejte, protože si myslím, že si nepovídáme jenom tak jako z Bůh darma. Jsme amatéři, takže to tak berte. A já si myslím, že mlčet dneska znamená souhlasit. Ano. A neměli bychom nikdo z nás mlčet. K tomu bych opět řekl ten samý citát, co minulé nebo předminulé. Mohu? Můžeš? Jasně. Jo. Vítězství zla stačí, když dobrý člověk neudělá nic. Protože mlčet dneska znamená souhlasit, jak jsme říkali, tak nemlčte, mějte se skvěle, báječně a ať se vám daří. Taky. Mějte se. Ahoj. Čau. No. A jdeme na guláš, kde jsou? Halo! Hello!